Zdar přátelé, mám pro vás další velmi zajímavou houbu. Sice se nejedná o medicinální ani léčivou houbu, ale je to houba, která je úzce spojená s lidskou historií. Podívejte se schválně na ní, určitě ji potkáváte všude. Jedná se o troudnatec kopitový. Troudnatec kopitový dřív sloužil lidem k rozdělávání a přenášení ohně. Od toho také pojmenování troudnatec. Troudem se totiž rozumí jakýkoliv dobře zápalný materiál, kterým můžete rozdělat anebo přenést oheň, jako je třeba právě tady ten choroš. Troudem se také rozumí suchá tráva nebo strouchnivělé dřevo. Z troudovce se ve středověku také vyráběly takové ochranné pláty na oblečení nebo na brnění. Probíhalo to tak, že vlastně ten troudovec vzali, namočili ho do vody, následně ho vylisovali do takového tenkého plátu, zase ho usušili, no a ten pak následně třeba našli na oblečení jako ochrannou pomůcku, na brnění a podobně. Jinak tato houba samozřejmě sloužila především na to přenášení ohně, protože tam ten oheň vydržel i na delší vzdálenosti. Takže tady je něco málo o troudnatci kopitovém. Jestli se vám video líbilo, tak dejte like. No a jestli už jste někdy zkoušeli udělat plát z tohohle troudnatce, tak dejte vědět, protože mě to zajímá, já to možná vyzkouším.